Máte nějaké dohody mezi sebou, dohody mezi společníky? Co se stane, když se jeden z vás dvou rozvede? Vnímám dvě takové krizové oblasti. Ta první krizová oblast je z té osoby, jako takové, z osoby společníka. Bavíme se o majitelech firem. Představte si situaci, že jste společníkem ve firmě, máte nějaké dohody mezi sebou, dohody mezi společníky, máte je zakotveny ve společenské smlouvě? Jak hodně je máte zakotveny? Víte, co se stane, když jeden z vás dvou onemocní, ale tak jako zásadním způsobem? Nebo že nepřijde vůbec do práce? Co se stane, když se jeden z vás dvou rozvede? To jsou takové ty osobní věci. Ale pak přijde taky druhá situace. Vy se rozhodnete, že ten svůj obchodní podíl prodáte. Máte domluveno, za jakých podmínek ho prodáte, jak se bude vlastně oceňovat ten váš obchodní podíl, protože pokud to máte dopředu stanoveno, tak víte obě dvě strany, na čem jste, pokud to ale dopředu stanoveno nemáte a teďka přijdete za mnou a řeknete, že chcete prodat svůj obchodní podíl, tak vy budete mít představu, že ho prodáte za 100 a já, že ho od vás koupím maximálně za 10 a nezhodneme se a tady mohou nastávat konflikty, které pramení potom z toho, že ta firma může nějakým způsobem sama docházet do toho krizového stádia. A teď si představte, že tímto se vyvolá nějaký konflikt ve vaší firmě a zároveň ta firma je nějakým způsobem ohrožena a zároveň veškerý váš majetek ve firmě.